Tak chtěl bych vás přivítat na 7. ročníku flažového fotbalku, který pořádá sportovní komise. Vítám tady Zdenka Zukavku za sportovní komisi. Zdravím, zdravím. Na třetím místě se umístilo družstvo číslo 4. Mirek Boháčík, Michal Boháčík, Lukáš Boháčík, Martin Míkeska a David Sasin. Je to tak? Zatleskáme. Druhé místo družstvo číslo 1. Pepa Svoboda, Dalibor Hájek, Libor Houda, Marek Hrabec a Filip Prdy. Družstvo číslo 3, Peťa Jirsa, Vojta Krevčík, Tomáš Mičulka a Filip Polazovský. Další obecnice na tom bole. 16. 16. Michal Boč. Děkuji, děkuji. Jsi a souři, jo? Zase příští rok uvidíme, tak díky. Určitě. Pokud to, které hráme, je to ještě? Jo, jo.